Dobrý večer. Přes Česko dnes postupovala okluzní fronta, za ní se k nám dostává vlhčí vzduch od západu až severozápadu. V něm máme poměrně hodně oblačnosti, i když se na některých místech přeci jen částečně protrhává, přesto jí zůstává poměrně hodně. No tady je vidět, že ta oblačnost se do střední Evropy dostává právě zhruba od severozápadu. Detailní nebo radarové odrazy ukáží, jak to vypadá se srážkami. Postupně v těch posledních hodinách jich začíná ubývat, alespoň těch, které registrují meteorologické radary. Je pravda, že v horských oblastech se může objevovat snížení, aniž by bylo příliš dobře patrné na záběre z meteorologických radarů. Ve večerních hodinách místy docela vydatně sněžilo na severu a severovýchodě Česka. Teď už ale to intenzivnější nebo vydatnější snížení i tam postupně ustává. Zítra v průběhu odpoledních hodin začne počasí v Česku od západu ovlivňovat teplá fronta. Po jejím přechodu nás tady čeká poněkud teplejší vzduch. Studená fronta by pak měla následovat v průběhu Štědrého dne. K tomu se za chvíli dostaneme. Tady zítřejší počasí za zmínku stojí třeba hodně oblačnosti a místy docela vydatné srážky na Balkáně, na jihu Balkánu a v Řecku. No a potom naopak docela slunečné počasí na Pyrenejském poloostrově. A na druhou stranu docela výrazný teplotní kontrast mezi střední a západní Evropou. Právě v tomto prostoru se bude nacházet ona zmiňovaná teplá fronta. Detailní model pro střední Evropu naznačí, jak by to mělo vypadat se srážkami. Postupně by jich mělo ubývat. Zítra v průběhu odpoledne od západu naopak budou na teplé frontě přibývat. No a postupně v noci na pátek a během pátečního dne se sice budou rozšiřovat dále k východu, ale budou slábnout. Ta intenzita bude poměrně slabá. V průběhu těch nadcházejících hodin čekejme zpočátku ještě velkou oblačnost, zataženou až oblačnou, místy se sněžením, v nížinách v polohách po 300 metrů srážky i smíšené. Postupně by ale srážek mělo ubývat, měly by se později vyskytovat jenom ojediněle a na některých místech se může oblačnost protrhávat i na polojasno. Teploty klesnou na 1 až -3 stupně, může se vytvářet náledí nebo se můžou taky ojediněle objevit srážky mrznoucí. Vítr západní až severozápadní, na Moravě a ve Slezsku jen slabý proměnlivý. Zítra v průběhu dne zpočátku oblačno, přechodně i polojasno, jen ojediněle se snížením. Na západě Čech nebo v Čechách odpoledne od západu přibývání oblačnosti a na západě Čech právě později se přidá snížení, které bude přecházet postupně v déšť, ojediněle mrznoucí. Vítr i v průběhu dne od západu až severozápadu, na východě ještě slabý proměnlivý. Teploty vystoupí na -1 až +3, na horách budou kolem 0, v Jeseníkách a v Beskydě bude chladněji, tam kolem -4 stupňů. Rozptylé podmínky by měly být většinou dobré. Je pravda, že teď jsou docela vysoké koncentrace polétavého prachu na Třinecku. Situace by se snad ale v průběhu zítřejšího dne i tam měla zlepšovat. V pátek velká oblačnost, k tomu se místy objeví občasný, ale převážně slabý déšť. Zpočátku se může jednat i o srážky sněhové nebo smíšené a taky ojediněle mrznoucí s tvorbou ledovky. Teploty vystoupí na 1 až 5 stupňů, v Čechách budou vyšší, tam až k 8 stupňům Celsia na některých místech. V sobotu zpočátku zataženo s občasným deštěm, postupně v polohách nad 700 metrů se sněžením a později od západu protrhávání oblačnosti, místy ještě přehánky, které budou postupně i v nižších polohách sněhové. Postupně jich ale bude ubývat, takže pravděpodobně v nížinách opravdu sněhovou pokrývku čekat nemůžeme. Teploty 1 až 5 stupňů a čerstvý západní až severozápadní vítr. Na Boží hod už bude oblačnosti ubývat, srážek také, no a v těch dalších dnech postupně inverze. Hezký večer.